Co by to bylo za automatizaci v pivovarnictví a automatizaci obecně, kdyby nebylo spolehlivých kabelů? Od toho tady máme také společnost Moor Electronic CZ, kterou vede pan ředitel Vladimír Šnurfajl. Dobrý den. Dobrý den. Vaše společnost se zabývá dodávkami a zabezpečováním spolehlivých napájení a zpracování signalizačních zařízení. S tím souvisí samozřejmě spoustu variant konektorů. Jak může už volba samotných napájení, samotného napájení snížit náklady právě v procesu automatizace v pivovarnictví a potravinářství obecně? Tak z hlediska automatizace jako takové, tak mít spolehlivé propojení stran snímačů a činných členů s řídícím systémem, tak je to jedna asi z nejdůležitějších věcí. Těch způsobů propojení je mnoho, samozřejmě celé ty systémy je potřeba i napájet a to je hlavně oblast společnosti Moor Electronic jako takové. Takže propojujeme tyto dva světy formou buď klasických propojovacích kabelů nebo vzdálených stupních modulů, ať pasivních nebo aktivních, a celé tadyhle ty systémy umíme i zajišťovat energií na úrovni 24 V stejnosměrných a ve své podstatě ty naše produkty lze použít jak ve standardních provozech strojírenských firem, tak máme skupinu produktů, které se právě uplatňují v oblasti potravinářství a tím pádem i v pivovarnictví. Jak jste vůbec schopni snížit kvantitu toho dodaného materiálu a jak jste schopni vůbec navrhnout řešení tak, aby to pro toho zákazníka bylo co nejefektivnější, nejjednodušší? V čem vy spatřujete takovou největší sílu vaší společnosti a co vůbec jste schopni nabídnout právě za tu přidanou hodnotu? Tak děkuji za ten poslední terminus technicus, přidaná hodnota, velmi skloňovaný pojem. Asi zrovna tohle je pro nás to stěžejní, protože ty instalace na strojích a zařízeních se dají udělat mnohými různými způsoby. To, co jste zmiňovala v té prezentaci, to byl jenom příklad. Ono tam to vycházelo z toho, že se porovnaly ceny kabelových trás. Bylo to relativně jednoduché, ale je faktem, že to, jak se zvolí sloučení těch signálů, tak hodně ovlivňuje nejenom ty investiční náklady, ale i čas montáže a použitím těch komponent i možnost detailnější diagnostiky a tím pádem zlepšení provozu schopnosti těch strojů a zvýšení využitelnosti strojů, protože pak ty odstávky jsou samozřejmě kratší, pokud ten údržbář ví, kam má jít, místo toho, aby chybu teprve hledal. Takže snažíme se k zákazníkům přistupovat konzultativně. Ve své podstatě neříkáme, že zákazník dělá něco špatně, ale snažíme se společně s ním najít tu cestu, která pro něj je optimální a která mu přinese nejvíc z těch pozitivních efektů. Moor Electronic určitě dodává do všech segmentů nebo do segmentů průmyslu obecně. Nicméně v čem je pro vás specifický ten potravinářský průmysl, ten pivovarnický průmysl? Tak potravinářství, pivovarnictví, co si budeme povídat, tak dá se chodit i pěšky. Auto se nemusí zrovna využívat, ale jídlo a pití člověk životně potřebuje, bez toho to nejde. Takže nejenom tohle je ten důvod, ale to, proč se snažíme v současné době více pronikat do potravinářství a tím pádem i pivovarnictví, je to, že máme produkty, které jsme schopni zákazníkům nabídnout, máme produkty, které v mnoha případech jsou ojedinělé oproti jiným dodavatelům a přináší výhody jak v diagnostice, tak v možnosti ušetření času instalace, údržby. Takže to jsou ty hlavní důvody, proč se snažíme teďka víc se zaměřovat na to potravinářství a tím pádem i pivovarnictví. Určitě takovým tím stěžením tématem je hygiena nebo ten hygienický design. Samozřejmě, určitě. Té kabeláže, tam k tomu přistupujete, nebo jak moc je to třeba pro vás komplikované, nebo naopak? Tak pro nás jako obchodní zastoupení to příliš komplikované není. Komplikované to je samozřejmě pro produktové manažery, kteří musí vyvinout takové produkty, které ty podmínky splní. Musím říct, že jeden z našich produktů jako jediný prošel plnými testy společnosti Ecolab, čištění různými chemikáliemi, mytí tlakovou vodou a tak dále a tak dále. Ale ve své podstatě nejsme jediní, kteří mají ty produkty pro v tom takzvaně hygienickém designu, aby se splnily ty velmi striktní požadavky na potravinářský průmysl.
ale zase v mnohých případech tam máme unikátní produkty, které lze v tomto průmyslu využít. Co se týká ještě potravinářství a pivovarnictví, obecně spolupracujete třeba i s nějakými dalšími firmami, které se právě podílejí na automatizaci tohoto průmyslu? Tak určitou spolupráci už navázanou máme, ale jak jsem zmínil, tak pro nás je to v tomhletom okamžiku takový ten vstup do této oblasti, takže hledáme partnery. Faktem je, že v oblasti potravinářství už je mnoho firm, které s námi spolupracují, odebírají od nás produkty a vyrábí stroje a zařízení pro potravinářský průmysl. V loňském roce se nám podařilo dostat naše produkty do Madety, do jednoho z projektů. Jsou tam s námi spokojeni. A co se týče pivovarnictví, historicky vím, že v plzeňském Prazdroji na nějakých zařízeních tam ty naše produkty jsou. Na druhou stranu, tím, že my jsme dodavatelé komponentů produktů, tak víme, že mnoho linek, které u těch našich zákazníků jsou, tak tam jsou naše produkty, protože jsou jiné firmy, které ty naše produkty používají a ty jejich linky se dostávají k těm výrobcům potravin. Já děkuji panu řediteli Vladimíru Šnurfajlovi ze společnosti Mur Electronics za rozhovor. Děkuji vám, užijte si konferenci na Luční boudě. Díky moc, jsme rádi a vám diváci přeji také hezký den.